poskytneš nějaký komentář, jaký se... Ne, na, je voda a je všude. Jaký se nacházíme situaci. Je voda. Je všude. Je apokalypse. Ne, právě se nacházíme u Ražic vlakového nádraží a následně nás čekají prody přes přeplavenou vodu. Vzniklé vylitou vodou spolu. Se dostáváme do Ražic, kde je celkem na dost místech dost vody. Tady asi víš, že máš jednou. Takže? Neprává. Přesně tady? No, mohl jsi už tamhle. Ne? Zpráva ti nic nejede. No, zleva bobora. Zpěl. Tento přejede jak nic. Jo. Já nemám SUV. Tady předtím voda nebyla? Byla tady voda. A nyní to tady. Tady ty tady jenom stojí a čumí, jak jim ta voda teče do firmy. Co může udělat jinýho? Voda dosahovala výše Prahu. Téměř úrovně Prahu. No téměř určitě, protože jsem rychle, takže to zaplavím tady. Zkoušel jsi někdy řídit jenom podle toho, co jsi viděl takhle v mobilu? Vůbec se nekouká na cestu jenom takhle na mobilu. Nikdy se nedokoušel řídit jistě. Mohlo by to být hustý, ne? Na obzoru vidíme pole plný vody. Vpravo je nyní neplnitná cesta. Tady vidíme stav vody v řece Blanice.
a máma s tátou tam. Se chvíli hledáme si něco nechtěj. Si kamery stroj.